H2O stačí přidat vody. Zmrzlá na kost. Přinesu to za 4 minuty 30 vteřin. Potřebuješ pomoc? Ne, díky, všechno je v pohodě. Stůl 6 chce pomerančový a ananasový džus. Nízkotučný mangový koktejl a banánový shake s ohnutým brčkem. Emo, jsem opravdu rád, že mi pomáháš. S některými nápady jsem váhal, třeba... Abecedně seřadit ovoce. Jo, a barevné třídění džusu, ale funguje to. Organizuju moc ráda. Víš, na víkend musím jet pryč na konferenci o kvalitě občerstvení. A potřebuju někoho, kdo to tady ohlídá. Není to na tebe moc zodpovědnosti? Ne, já miluju zodpovědnost. Bezva, dobře. A kdybys někoho potřebovala, aby ti pomohl... Ne, díky Wilfrede, já to zvládnu a nesklamu tě, slibuju. Štve mě, že jsem na mizině. Nejhorší je, že si ani nemůžu dovolit lístky na koncert. No a proč si neseženeš nějakou brigádu? Brigády mají stinnou stránku. Musí se pracovat. Čau, holky. Právě se díváte na zbrusu novou manažerku Juice Baru na celý víkend. To je báječný. Ricky právě říkala, že potřebuje peníze, aby mohla na koncert. Je, tobě se to fakt líbí? To je jedno. Teď, když seš ta manažerka, můžeš dát Ricky nějakou práci v Juice Baru. Já si myslím... Nemyslím, že by to tak Wilfred chtěl. Promiň, Ricky. Ne, v pohodě. Já ani moc nejsem na koktejly. Nechce se mi věřit, co jsi udělala. Ricky je naše kámoška. Proč bys ji nezaměstnala? Hele, tahle práce je pro mě fakt důležitá. Těžko můžu najmout někoho, jako je Ricky. Víš, jaká je? Pravdu to potřebuji. Proč jí aspoň nedáš šanci? Hadej co. Emma tě zaměstnala. Vážně? Jo. Vítej na palubě. Díky. Prima. Měla bych ti říct plán, radši si ho zapiš. Začínáme přesně v 7:25 ráno a roznášky přijímáme přesně do 8, kdy otvíráme. Dobře, budu tam v 7:30. 7:25. Vždyť to říkám. Čau, šéfko. O 6 minut 10 vteřin pozdě. Mám se jít postavit do kouta na hambu, nebo co? Jen začni makat. Ať vám chutnají. Tak, co bys mi doporučila? Mě se neptej. Většina z toho jsou džusy, já jsem kávovej. Můžeme si promluvit? Takhle se zákazníkama nebav. Jen jsem byla upřímná. Ale platí tě za to, abys byla milá. Tak co, džusovej svět? Je tady tak příšerná pruda, že s tím asi praštím. Myslím na lístky na koncert. A navíc je to jenom na víkend. Hm?
Běž je odsloužit a buď milá. Milá? Zejn je trapnej a Miriam nás nenávidí. Proč mám být milá? Ale pořád jsou to zákazníci. Běž. Proč nás neobslouží Emma? Špinavou práci tu dělám já. Co chcete? Já si dám mangovej koktejl s troškou máty. A já si dám banánovej shake. Bude to všechno? Jo, nepopleť to. Budu se fakt hodně snažit. Jahodovej koktejl a banánovej shake. Hele, počkej, já chtěla mangovej koktejl. Řekla jsi jahodovej. To ne, jsem na jahody alergická, proč bych si dávala jahodovej koktejl? Dočasná amnézie? To není vtipný. Kdybych tohle vypila, tak se nafouknu jako balon a vybuchnu. Přinesu brčko. Cože? Co jsi to řekla? Přinesu ti, co chceš. Ta je drzá. Proč jsi něco neřekl? Možná by ji odsud vyhodili. Protože je mi to jedno, Miriam. Hele, co je v té malé místnůstce? Asi mrazák. Jen si odskočím na záchod, jo? Tati? Cože? Ne, nepoužil jsem tvůj laptop, takže jsem ho nemohl rozbít. Teď, ale... Tak, byla Miriam spokojená? Tý se nikdo nezavděčí. Už odešli, ale nechali tady prachy a to je důležitý. Ricky, musíme si promluvit o tvým přístupu. Mám pocit, jako bych byla ve škole. Nebo spíš ve školce. Jsou dvě pravidla, pokud jde o obsluhu. Za prvý, zákazník má vždycky pravdu. A za druhý, zákazník má vždycky pravdu. I když je zákazník lhářka, drbna a naprostá slepice. To je jedno. A další věc. To stačí. Tohle mi za to nestojí. Tady končí. Nemůžeš skončit. Sleduj a uč se. Já tady končí. Musíš vyplnit formulář o výpovědi. Stoupá teplota. To ne. To je ono. Bych ji měla vzít zpátky. Je drzá, plete si objednávky a nedokáže plnit ani jednoduchý příkazy. Ona se snažila, Emo. Zjevně se nesnažila dost. A výpověď dala ona, já ji nevyhodila. Jste kamarádky, nemůžete to nějak vyřešit. Já to zkoušela. Dala jsem jí tolik příležitostí. Ale má smůlu.
nějakým nedopatřením jsem jí asi zmrazila. To se může stát. Nikomu jinému než tobě. Musela se tu schovávat a pak vypnula proud. To je tak podlý. Dobře, to napravíme. Potřebujeme jednoduché řešení na jednoduchý problém. Emo, je zmrzlá na kost. Tohle není jednoduchý problém, tohle je katastrofa. Haló, je tu někdo? Jsme tady, Luizy. Co ten tady dělá? Volala jsem mu. Wow, tady jste. Tak dámy, čeho si týká ta vaše velká krize? To je tvoje dílo? Jenom náhodou. Je to katastrofa, viď? No, v normálním světě určitě, ale Emina schopnost je paranormální a zmrazí věci za milisekundu. Životní funkce Miriam možná nemusí být narušený. Takže myslíš, že ji můžeme oživit? No, jistý si nejsem. Možná. A jak? Chce to pomoc. A pomůže nám s tím jedině Ricky. Ricky? Ne, to ne, ne. Volala jsem jí, ale nebere telefon. Ty jsi už volala? Nejspíš vím, kde je. Netahej sem, Clio. Tenhle problém přece zvládneme sami. Vím, že jsi tady. Vždycky jdeš sem, když chceš být sem. No jasně, takže proto jsi mě přišla otravovat až sem. Ricky, my potřebujeme pomoct. S čím? Emma má potíže. Emma to zvládne, dokáže si pomoct sama. Ricky, tohle je vážný. Tak pojď. Do jakých potíží se asi mohla Emma stělesněná Miss Perfect dostat? Základní je Rickyna schopnost ohřívat vodu. Ale všechny máte super schopnosti a potřebujeme, abyste pracovali spolu. Nemůžeme ji jen dát na slunce? Aby ji všichni viděli? To zrovna, tohle nebude fungovat. Pojdu zavolat sanitku. Emo, vážně si vzhledem k okolnostem myslíš, že je to dobrý nápad? Dobře, ale bude v pořádku. Tak uděláte to nebo ne? Jo. Ale nepůjde to tady. Můžeme ji zakrýt, je to příšerný pohled. Udělej koktejl, Kliosku, ze zázvor, celer a karotku. Tak dobře. Teď Ricky použije svoji schopnost, aby zahřála tělo. Tak o Miriam nemluv! Promiň! Až bude rozmrazená, Clio použije svoji schopnost, aby v ní rozproudila tělní tekutiny. A kdybychom měli problém, tak ji Emma hezky schladí. Prýma, začneme s tou šaškárnou. Zahráváme si s přírodou. Emo, nemáme na výběr, musíme to udělat. No, možná bychom to měli zkusit na nečisto, pro jistotu. Chce to něco zmraženého a něco jako lidský tělo. Jako třeba... Tofu? Jo, proč ne? Dalších 5 vteřin. Tohle je beznadějný, ztrácíme čas. Tohle bylo moc rychle. Mohla to být Miriam. Fungovalo to, dokud si mě nevyrušila. Jo, je to moje vina. Všechno na celém světě je moje vina. Emo, nechceš udělat další pití? Tak jo. Tady je plán, aby nenastal ten tofu efekt. Budem zahřívat tělo každý 3 minuty o 1 stupeň, než se probudím. A nebo ne? Ricky, až s tím začneš, nemůžeš přestat. Nemůžeš se rozptýlit, nebo... Tak fajn. Můžu. Pomalu, pomalu. Teď
to dobře, prima. Počkej chvilku. Co ta teplota? Jak ji budeš zjišťovat? No, musí tu být teploměr. Tady není. Koukneme tady se. Tady není. Dobře. Dobře, máme jeden doma. Zaběhnu pro něj a vrátím se. Luizi! Nepřestávej, hned přijdu. Jde ti to moc dobře. Říkal Louis? To jsou poldové. Emo, běž ke dveřím a dělej, že se nic neděje. Ale... Běž! Clio, zakryj Miriam. Čau, holky. Promiň, máme zavřeno. Počkej, hledám Miriam. Nevrátila se domů a rodiče obvinují mě. Ale tady není. Čau! Počkej, možná jste ji někde viděli. Co se tu děje? Jenom se tak bavíme. V zavřený kavárně před 7 ráno? Co je na tom tak divného? Řekni mu, aby nám tady pomohl. Co? Zejny, pomáháme tu Emně, aby otevřela včas. Jseš taky vítanej, pokud nám píchneš. Mám na práci lepší věci. Zatím... Jo, ale poslouchejte mě. Jo, já vím, že se bojíte, paní Kentová, ale poslouchejte mě. Lucy, mám teď zrovna na telefonu mámu Miriam. Řekni, že jsem s ní večer nebyl. Haló? Louis. Dobrej, donáška ovoce. Půjdeme ven. Takže zítra. Donáška chleba. Mám to vzít dovnitř? Ne, dovnitř rozhodně ne. Cože? Je to dobrý nápad? Máte problém s přáním zákazníka? Ano, Louis. L-U-I-S. Louis. Vymysli si něco. Ne, můžu vám zaručit, že Zane včera nebyl s Miriam. 100%. Odkud to vím? Protože byl včera se mnou. Už je po 8 a pořád se nehýbe. Ale musíme být blízko. Clio, můžeš začít s rozhýbáním těch jejich tělních tekutin? Dobře, zkusím to. To dost divný. Soustřeď se, Clio. Pořád na to myslím. Juice bar už měl být dávno otevřený. Zákazníci čekají venku. Co mám říct? Že dneska otvíráš později. Emo, co se to děje? Proč není otevřeno? Wilfrede. A tak se mi zasekly dveře. Ani nechápu jak. Prostě děs. Proto jsem tak trochu ve skluzu. Proč je všechno jídlo vyložené venku? Octomilky! Je to zamořený octomilkama. Jsou moc nebezpečný. Měl bys to zkontrolovat. Jo. Už bylo na čase. Změří teplotu. Je normální, tak proč se neprobouzí? Ovoce se mi zdá v pořádku. Takže, Wilfrede, co ta konference? Zrušená. Stalo se to poprvé v historii. Emo, co se to tady děje? No, nic. Já za to nemůžu. Promiň, já už to dál nevydržím. Co se to děje? Řekni mi pravdu.
Dobře. Všechno to začalo v mrazáku. Věci se začaly rozmrazovat a já blbá jsem... To je nějaký divný večírek. Miriam, jsem tak ráda, že tě vidím. A odkdy? Emo, pust mě! Tak řekne mi už někdo konečně, co se to tady děje. No, já... Emma našla Miriam v bezvědomí tamhle v mrazáku. Tam uklouznout a uhodit se do hlavy. Jen jsme jí tady pomáhali. Měli bychom jí vzít do nemocnice. To ne, počkej, ty... Miriam, seš nahraná. Víme, o co ti šlo. Bejt tebou, tak radši vypadne. Já? Hele, někdo mi nechal dýško, zapomněla jsem být drzá. Emo? Potom dnešku jsem se v tobě hodně zklamal. Vlastně mě mnohem víc překvapila Ricky. Uvažuju o tom, že jí nabídnu tvou práci. To snad ne. Hele, tak dopiješ to konečně? Nemám na to celý den, jsou tady i další, no tak. Vypij to. Mni sebou. Měla dělat Ricky. Měl vyhodit mě a ne tebe. To nevadí. Od toho jsou kamarádi. Ty si tu práci zasloužíš. Oh, to znělo jako od Clio. Příště mě za to bouchni. Slibuju, že nebudu perfekcionista, autoritativní maniak a megaloman. Ano? Ale budeš. Problém je, že pořád nemám peníze na ty lístky. Myslíš tyhle? Jsou koupení z manažerského platu. Ale ty máš tři. Co pak ty chodíš na tyhle kapely? To ne. Ale musíme držet spolu. A taky mám dobrý špunty do uší. Pro Jetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2007.